Nazdar lidičky, dneska vás vítám u dalšího z řady Free Weekend Steam za mikrofonem Maser.cz. Vybral jsem si, co bych si mohl jinýho vybrat, když je to ve free, prostě je to zadarmo na Steamu, až do pondělí, minimálně do neděle, za mikrofonem Maser.cz, abych nezapomněl. Ale je zde 12, kdo mě nezná, nebo zná, tak aby věděl. O co se jedná? V této hře jste Pac-Man, taková ta žlutá kulička, můžete ji vidět i na obrazovce, jak se tam pohupuje se selectem. A tamhle na obrázku požíráte, sbíráte ovoce a požíráte ostatní potvory. Hra byla převedena vlastně do HD textur, proto je tady i ve Steamu a byla uvolněná zadarmo na těch pár dnů ovšem. Kdo vlastně nehrál nikdy, tak doporučuji si to zahrát, je to velká sranda, obtížnost se stupňuje a tak dál. Jen předem upozorňuji, že budu hrát Score Attack, tady ukazuju Time Trial. Yeah.